Dnes si ukážeme, z jakých částí se skládá počítač a jakým způsobem se tyto části, neboli komponenty, zapojují. Funkčnost sestaveného počítače si vyzkoušíme nainstalováním a spuštěním operačního systému. Základní deska je klíčovou částí počítače. Zapojujeme do ní procesor, paměťové moduly a do patřičných slotů přídavné karty. V našem případě máme k dispozici bílé sloty PCI a černé sloty ISA. Do portů základní desky připojujeme periferie. Jako procesor používáme Intel Pentium MMX na frekvenci 166 MHz. Aktivní chlazení je v tomto případě již nezbytné. Paměťové moduly jsou typu SIM. Pro zobrazování používáme grafickou kartu S3 Trio 64 ve verzi do PCI slotu. Pro zvuk pak kartu Sound Blaster 16 určenou do slotu ISA. Pevný disk je značky Seagate a má kapacitu o velikosti 1 GB. Disk používá rozhraní typu ATA. Disketovou mechaniku pro 3,5 palcové diskety využijeme k instalaci operačního systému. Základní deska je vybavena soketem typu 7, kam vložíme procesor. Orientaci procesoru při vkládání zjistíme podle jeho skosené hrany, která musí souhlasit se značkou na soketu. Následně procesor zajistíme pojistnou páčkou. Tělo chladiče umístíme na procesor tak, abychom oko přídržné pružiny uchytili za výstupek na soketu. Druhé oko pružiny uvedeme velmi opatrně do správné polohy pomocí šroubováku. Orientaci pamětí určíme pomocí zářezu na spodní straně modulu a výstupku ve slotu. Modul jemně umístíme do slotu a zacvakneme. Grafickou kartu zvolna zasuneme do bílého slotu PCI. Zvukovou kartu stejným způsobem umístíme do černého slotu ISA. Konektor datového kabelu zasuneme do pevného disku. Orientace kabelu je dána výstupkem na horní straně konektoru. Obdobně postupujeme při jeho zapojení do základní desky. Připojení datového kabelu disketové mechaniky probíhá stejným způsobem. Ne všechny kabely však na konektoru obsahují již zmíněný výstupek pro určení správného zapojení. Základní deska i zdroj jsou standardu AT. Spuštění počítače proto probíhá pomocí ze zdroje vyvedeného spínače. Napájení základní desky je realizováno dvojicí konektorů, které je do desky nutné zasunout černými vodiči k sobě. K napájení pevného disku a disketové mechaniky jsou ze zdroje vyvedeny příslušné konektory. Rovněž nesmíme zapomenout na napájení větráku chladiče procesoru. Zajistíme i napájení samotného zdroje a monitoru. Klávesnici připojíme k základní desce 5pinovým konektorem DIN. Myš pak pomocí konektoru PS2. Monitor připojíme ke grafické kartě konektorem VGA.
Reproduktory pomocí 3,5kového jacku do zelené zdířky zvukové karty. Z disket nainstalujeme nejdříve operační systém MS-DOS verze 6.2. Z prostředí příkazové řádky DOSu posléze spustíme instalátor jeho grafické nadstavby Windows 3.11.